paráda. S takovým publikem se perfektně pracuje. Si ráno měl totiž vy to podle mě zopakujete. Na celý já. Na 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 na. Teď vy? Dobrý, ale slav. Takže zkusíme ještě jednou a všichni. I vy, co sedíte na lavičkách, i vy, co jste tam u skákačky a zestánci. Zvukaři, prostě úplně všichni. Takže na celý já. Na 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 na. Teď vy? Zvukaře jsem neslyšel. Zvukaře jsem neslyšel, zvukaři na to, no teď nám něco skládá. Do mikrofonu, klidně do mikrofonu, vím, že jo. Takže pozor, loučíme se s vámi písničkou na na. No, no. Na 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 na, ma na na. A si máme ale všichni, jo. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Tak už je tu konec vážení, zazvonil i zvonec, zdá se mi. Představení nám už skončilo, a já doufám, že se vám líbilo. A budeme se zpívat všichni vzadu. Na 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 na, na na na. Na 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 na, na na na. Na na.